jsme svědky toho, že uh, jednotlivé svobody jsou nejen ohroženy, ale že jsou, abych tak řekl, dobrovolně. Hmm. Dobrovolně veřejnosti přijímáno jejich omezení. Ano. Uh, je, to, je, to, realita. Byl bych nerad, kdyby tato realita se dostala dostupně, kdy se tedy všichni dobrovolně v zájmu nějakého všeobecného dobra nebo blá svých svobod vzdáme. To tedy doufám, že nenastane. Ale nepochybné je, že ten moderní svět dospěl do té fáze, kdy svoboda už nemá tu absolutní povahu a i ten absolutní význam, kdy najednou ta svoboda je okleštěna nejen, jak se říká svobodami ostatních, ale jakýmsi veřejným zájmem. A skutečně stojíme před tím, jestli dokážeme tu svobodu uchránit natolik, aby to její okreštění se nedostalo do stádia, kdy de facto budeme nesvobodní. Hmm. Podle Freedom House institutu a jejich metodiky je Česká země svobodnou. Z celkového počtu možných 100 bodů získala v roce 2021 91 bodů a zařadila se tak na 38. místo. Poslední místo mimochodem sdílí Tibet a Sýrie s jedním bodem ze 100. Nejúplně dobrou známku 2 ze 4 máme v kategorii korupce. Na první pohled je tedy Česká republika relativně svobodnou zemí. Nicméně ještě v roce 2017 jsme na stejném indexu dosahovali 94 bodů ze 100, tedy o tři více. Dále do historie číselné řady nejdou, ale tam, kde nejsou data, nastupuje lidská zkušenost. Pozvání popovídat si o tom, jestli jsme za posledních 30 let zvýšili či snížili svobodu Čechů, přijal bývalý člen komunistické strany a taky občanského fóra, první porepublikový generální prokurátor, bývalý ministr spravedlnosti a místopředseda vlády. Málem český prezident, soudce ústavního soudu, signatář charty 77, autor publikující v samizdatu, senátor, který mimochodem porazil Karla Schwarzenberga v obvodu, v obvodu Strakonice. A podle pár týdnů starého průzkumu také jeden z nejdůvěrodnějších českých politiků, i když on sám by nám samozřejmě řekl, že dávno politikem není. Nejdéle sloužící předseda ústavního soudu, který právě kroutí 19. rok, a hlavně člověk s obrovskou životní zkušeností, Pavel Richecký. Pane předsedo, vítejte v našem pořadu a moc děkujeme, že jste přijal naše pozvání. Hezký den. Ale ještě předtím, než se dostaneme k samotnému rozhovoru, tak musíme poděkovat našim sponzorům, díky kterým jsme dneska tady. Nezačneme Dnes novým sponzorem kaneo.eu. CBD kapky mají podle různých výzkumů řadu pozitivních účinků. Uvolnění od bolesti, vrácení chuti k jídlu, je to lék proti nespovosti, někteří dokonce říkají, že pomáhá obnovit neurony v mozku. Pro mě osobně je to ještě o něčem trošku jiném. Nahrávat podcast, řídit firmu, několikrát týdně sportovat, věnovat se rodině, co vám budu povídat, je to časově náročné. Stres psychický se mi přenáší do těla a vytváří svalovou tenzi. CBD kapky od Kaneo mi pomáhají se uvolnit jako málo co. A český rodinný biznis CBD Caneo dodává ve dvou variantách Pure, pouze z CBD, a Full Spectrum, včetně THC, samozřejmě ve státem povolené množství. Záleží tak čistě na vaší preferenci. Účinné látky CBD jsou totiž v obou stejně. A pokud byste CBD kapky chtěli vyzkoušet s kódem PAVEL10, psáno dohromady, můžete nyní mít 10% slevu. 10% možná nezní jako moc, ale přece jen nad 1000 korun za ampuly už se to rozhodně vyplatí. Kód PAVEL10 můžete uplatnit na webu caneo.eu, pozor, ne.cz. Dalším sponzorem je Econea. Každý z nás vlastní tisíce či desetitisíce věcí. Některé studie tvrdí, že průměrné americké domácnosti je 300 tisíc předmětů. Kolik z toho, co kupujeme, je ale trvale udržitelné. A co kdyby příštích pár tisíc věcí, co si pořídíte, neškodilo planetě? S e-shopem pro každodenní hrdiny ekonea.cz žádný problém. Na rozdíl od obřích nákupních galerií, ať už online nebo offline, kde si nemůžeme být jistí původem, způsobem výroby a celkovou škodlivostí produktů, na Econea.cz nenajdete nic, co by neprošlo tvrdým filtrem udržitelnosti a etiky. Žádná škodlivá chemie, nic testováno na zvířatech, minimalizace plastů a vše striktně vegan. Pokud jste jako já a neradi nakupujete věci, a když už, tak udržitelně, poříte si svůj příští kartáček, termosku nebo šampon na Econea.cz a ušetřete 10 minut při použití kódu 4D Podcast a mějte svědomí čisté jako oceán před vynálezem plastových brček. Dále musíme poděkovat našemu dlouhodobému sponzorovi Rainet. Rainet je český CRM software, který pomáhá manažerům a obchodníkům evidovat, plánovat i vyhodnocovat vše, co se týká zákazníků a obchodu. První měsíc si Rainet můžete vyzkoušet zcela zdarma. Stejně tak, jako můžete využít jejich dokonalou zákaznickou podporu. Více na cena reynet.cz psáno ra y .cz. No a dále tady máme Mr. Gugu. Děkujeme za to, že můžeme otevírat takto důležitá témata e-shopu s nejlepšími mikinami ever. Mr. Gugu. Mr. Gugu and Miss Go ti dává možnost vystoupit z davu. Dokázat, že si připraven na kompromisy stylu. Vyjádří se svým outfitem. Gugu Style kombinuje kvalitu a emoce ať už žiješ kdekoliv, ať už se jmenuješ jakkoliv, ať už si, nebo chceš být kýmkoliv. S Google si sám sebou. Svou jedinečnost můžeš ukázat tisíci způsoby, nejlíp ale oblečením, co máš na sobě. Teď si tě všimnou i v davu. Už nikdy anonimní. No a pokud na webu použiješ kupon 4D podcast, získáš slevu 15% na veškeré zboží. Tato sleva může být dokonce kombinována s dalšími slevami. mrgugu.com Děkujeme také smart e-mailingu. Dobr dlouhodobým patronem je firma Smart Emailing, která si za svou štědrou podporu ani nenárokuje, abychom ji tady vychvalovali. Nicméně je to skvělá česká služba pro rozesílání e-mailů a pokud vám chodí naše e-mailové notifikace o nových epizodách, vězte, že je to právě díky Smart Emailingu. Pane předsedo, vy jste nedávno na konferenci Evropa bez železné opony 30 let svobody řekl, cituji. Troufám si říci, že Maďarsko ani Polsko už nejsou demokratickým právním státem. Orbán proměnil ústavní systém tak, aby zajistil vládu jedné strany. V obou zemích vidíme důraz na národní a katolické tradice. Orbán i Kačinský už veřejně řekli, že liberální demokracie je nepřijatelná a musí se odstranit. Pro obě země je však příznačné, že první atak nasměřovali na nezávislou justici a zejména své ústavní soudy. Ostatně i u nás nedávno zazněla z úst nyní naštěstí bývalého politika, že ústavní soud neměl být nikdy zřízen. Nacionalismus se objevuje i v Česku. Je to patrné třeba na tom, že takřka každý politik si dnes nedovolí říci, že například podporuje přijímání uprchlíků, byť by šlo jen o pouhou skupinu dětí z Řecka. A potom jste ještě pro aktuálně CZ o něco později řekl, cituji opět, myslím, že stojíme před otázkou soumraku demokracie. A tak já se vás chci jako člověk, který si zažil vyhození z fakulty a vyhození z práce za komunismu, na kterého byl veden spis STB, vzali vám řidičák, našel jste doma odposlouchávací zařízení a prošel jste si mnoha jako úkory, ale taky jste byl potom v naprostém centru dění při znovu zavádění české demokracie v 90. letech. Bojíte se tedy vy o svobodu a demokracii v České republice aktuálně? Ten termín bojíte se, to znamená ten termín strach, je s tím způsobem příznačný, protože všimněte si, že fenomen, se kterým nejčastěji a nejraději pracují všechny politické síly, mm -hmm. je strach. Ano. Protože tím, že vytvořím u veřejnosti jakousi atmosféru strachu, a to je jedno z čeho? prostě většinou to je samozřejmě zcela iracionální, tak tím vytvářím prostor pro to, abych si ty, abych tak řekl, ne zcela informované voliče podrobil, abych tím, že uvedu do té situace, že nám hrozí nějaké nebezpečí, to zná hledání nějakého nepřítele, se kterým říkám, vždycky rádi pracují, tak to je přesně způsob, jakým lze pak manipulovat tím veřejným míněním a získávat ty hlasy voličské. Ano, to už mimochodem popisuje Hitler v Mein Kampfu, že vždycky je no. potřeba si vytvořit toho nepřítele, v jeho případě to byli Židé, samozřejmě. No, takže skutečně je to podle mě tragikomické, protože. Žijeme v době, kdy poprvé bychom si mohli naopak svobodně říci: Tak teď konečně nežijeme v situaci toho permanentního strachu, žijeme vlastně v období relativní svobody a přesto se, abych to řekl, nevzdávají nejrůznější. Vůdci, političtí lídři se nezdávají toho nástroje, se kterým nejraději pracují, a to je toho vzbuzování strachu. Mm -hmm. Já s váma souhlasím, kdybych připojil nějakou soukromou observaci. Já si myslím, že v tom českém diskurzu se strašilo hodně dlouho Romy, potom se začalo strašit přistěhovalci a uprchlíky, potom se začalo strašit covidem a vždycky to v těch i v médiích a vlastně v té společnosti rezonuje. Nějaké jedno takové velké téma, ale právě společné tomu tématu je, že se má vybudit strach, který má samozřejmě některým politickým partajím jít na ruku. Čili to je asi jasné, že se děje, nebo vy jste to vypozoroval, já jsem to vypozoroval, ale já bych se chtěl zpátky vrátit k tému i úvodní otázce. Vy jste popsal, že tady je jakási atmosféra strachu, že určití političtí lídři to využívají ve svůj prospěch, ale. Jak dalece tam jsme? Už i vás to začíná strachovat po těch 30 letech? Je, je zhoršuje se to? Tak jedno je jednoznačné, zneklidňuje mě to. Ano. Zneklínuje mě to, že naše svobodná demokratická společnost a její lídři, abych to řekl, mají tu neustálou potřebu pracovat s tím fenoménem strachu a tím fenoménem strachu, abych tak řekl, stále hledat nějakého nepřítele. Ono to je, má samozřejmě různé motivy, i když ten hlavní je skutečně to získávání té podpory. Ale jedním z dalších těch motivů je prostě skutečnost, že lidé, kteří kterým je ta atmosféra strachu navozená, mají nebezpečnou tendenci upínat se k nějakému lídrovi, který jim slibuje, že on je toho strachu zbaví. Místo aby se tedy s tou někdy podle mě až obehranou písničkou šíření strachu bojovalo tím, že se naopak budou lidi strachu zbavovat, tak, abych tak řekl, chtějí. Se trumfnout. Všimněte si i na současné politické scéně, že když jedna strana, nebudu jmenovat záměrně, která léta pracuje na tom principu strachu, xenofobie a, jak, jak si abych tak řekl, zdůrazňování nacionalistického českého jakéhosi prvku, tak ty ostatní strany místo, aby to vyvrátili, tak se snaží jí trumfnout. No to mm. je skutečně mm. absurdní situace. Mm. Mm. To se si nepředstavoval v roce 1989. Ne, to jsem si opravdu nepředstavoval. Pane předsedo, my, vy odpovídáte samozřejmě na, na ty otázky. Občas musíte tak taktně odpovídat, protože pořád jste předsedou ústavního soudu a, a, a musíte tedy tak, tak taktně odpovídat. Já nám chci tady divákům říct, že my jsme vás sem nepozvali, do pořadu reprezentoval vlastně ústavní soud, ale uh, zveme vás jako občana Pavla Rychockého, který si prošel opravdu neobyčnou životní cestou a viděl a zažil toho tolik, co vydal na několik životů. Uh, Byl jste právě častokrát i přímo i upramené rozhodování, načerpal tím jako podle mě hodně životní moudrosti. Uh, takže vás tak a zveme vás taky, a proč vlastně jste tady hlavně dneska, je, že protože já vás osobně vnímám jako milovníka a neudavného bojovníka za práva a svobody v České republice. E, takže e, zároveň ale chápeme, že role předsedy ústavního soudu vás formovala a formuje a zároveň vás zavazuje se k některým tématům vyjadřovat politicky taktně, takže já se budu snažit to moderovat tak, aby, aby jste nemuseli říct nic, co, co nechcete, a, ale e, třeba přes, diváci věděli, kam tím míříme. Ale i tak budeme rádi za co nejotevřenější odpovědi samozřejmě. E, já bych se teď posunul e, právě k tomu hlavnímu našemu tématu, o kterém se dnes chcem dneska bavit, a tím je svoboda není to ani tak nutně demokracie, ažkoliv ty věci jsou samozřejmě velice úzce propojené, ale jsou to zejména osobní svobody v České republice. Bohužel není k dispozici mnoho průzkumů Ten na to téma svoboda. V roce 1999 v průzkumu 10 let společnost, společenské transformace v České a Slovenské republice v 1999 vyjádřilo 79% Čechů, jestli se na to můžeme tady třeba i podívat, na obrazovku, vyjádřilo 79% Čechů, že se rozhodně nebo spíše zvýšila svoboda jednotlivce od roku 89. Takže po těch deseti letech, letech od listopadu 89 to 80% lidí vnímalo velice pozitivně, že ty svobody se samozřejmě zvýšily. Ale taková studie se bohužel nezopakovala v roce 2009 a 2019, což by bylo naprosto skvělé, protože bychom viděli, jestli lidi ten názor mění nebo, nebo naopak otáčí. Nicméně můj osobní takový pocit je, že těch svobod ubývá všeobecně. Máte vy osobně pocit, že svoboda běžného občana je dnes nižší než v těch zlatých 90. letech? Samozřejmě nebudeme to srovnávat s obdobím před rokem 89, tam si myslím, že je to pořád ta odpověď jasná. Ale kdybychom to srovnali s těmi takzvanými zlatými devadesátkami, je ta svoboda jsou, je těch svobod méně a dá se případně říct, okolik nebo které chybí. No, no Je potřeba si uvědomit, že svoboda není měřitelná nějakými abstraktními prostředky, exaktními. Svoboda je pojem, který je velmi frekventovaný, ale trochu nám uniká mezi prsty prostě. Ano je potřeba si uvědomit, že svoboda jako velmi široký pojem a fenomén má celou řadu, promiňte mi, že to řeknu, to řekl, jakýchsi podstupňů. Je svoboda pohybu, je svoboda pobytu, je svoboda podnikání. Prostě je celá řada svoboda náboženského vyznání. A mezi všemi těmi svobodami já považuji za nejdůležitější jednu. Mm -hmm. A to je svoboda projevu. Mm -hmm. Ta navazuje na svobodu svědomí a svobodu, abych tak řekl, myšlení. Ale svoboda svědomí a myšlení je uzavřená v každém jednotlivci. A ven, na venek se projevuje právě svobodou projevu. Dlouhá léta jsem vyznával slavnou větu, kterou proslovil jeden starý Scott jménem Ferguson v anglickém parlamentu, když jim tam řekl: Můžete nám vzít všechna práva a svobody, ale ponecháte-li nám svobodu projevu, všechna práva a svobody získáme zpět. Jinými slovy, zdálo by se, že svoboda projevu je tak, Abych ta řekl, cený statek, že by se mělo velmi váhat, kdy má společnost právo ji začít omezovat, limitovat. Prostě každá svoboda nemá zcela absolutní povahu, musí být limitována. To je taková až fráze fragmentovaná, že svoboda jednotlivce je omezena svobodou jiného jednotlivce, že tedy jak si, abych tak řekl, ta svoboda je vázaná na to, aby neomezila svobodu jiného. Dnes ale jsme v situaci, kdy ten fenomén dostává úplně novou podobu. Já ten fenomén nazývám asociální sítě. Oficiálně se tomu říká sociální sítě. A ukazuje se, že na sociálních sítích ta svoboda projevu dostává takovou zvláštní podobu, patrně díky tomu, že ti, kteří je zásobují svými představami a názory, se domnívají, že jim je zaručena absolutní anonymita a že tedy jak si mohou nerespektovat základní principy slušnosti, tolerance a kultury ve společnosti a respektu k ostatním. A že tedy si mohu na těch sociálních sítích teďka nevím, jak to říct slušně, já jsem chtěl říct vyblít, ale tedy vyjádřit skutečně názory, které hraničí nejen tedy s elementární morálkou, ale které hraničí i, řekněme trovnou s stresním právem. A tady jsme ve zvláštní situaci. Jestli se mají cenzurovat sociální sítě, jestli má nějakým způsobem veřejná moc chránit ty základní statky a hodnotový systém, ve kterém žijeme, to z nás dá zasahovat do sociálních sítí. V České republice. S výjimkou případů, kdy jde o, abych to řekl, trestné jednání, kdy tedy někdo na sociálních síti šíří rasovou nenávist, podněcuje k nenávisti, k trestné činnosti. Jinak, abych to řekl, jsou neomezené. Hmm. Ten prostor na sociálních hmm. sítích je neomezený, stát do nich veřejná moc vůbec nezasahuje. A říkám jedinou výjimku. A ještě nevím, jestli ta v dostatečné a jaksi rozumné míře je, pokud by sociální sítě skutečně sloužily k páchání trestné činnosti. Tam je povinnost samozřejmě za zasáhnout. Mm -hmm. Tak u nás zatím tedy, abych to řekl, ta veřejná moc přešlapuje. A pokud se týče vztahu k těm sociálním sítím, tak je velmi zdrženlivá. Spíš bych řekl, dokonce, že má zavřené oči a uši a že se snaží se vyhnout této citlivé hmm. problematice. Ale všimněte si, že jsou země, kde nebezpečí tohoto fenoménu již moc pochopila, a i ve Francii, i v Německu už jsou přijímány zákony, které nejenže regulují, ale i sankcionují zneužití, regulují sociální sítě z hlediska teda toho prostoru a sankcionují porušení tedy těch základních pravidel. Zajímavé je, jak to dělají. Oni, abych to řekl, nehledají autora těch třeba trestních výroků, těch xenofobie, nesnášenlivosti. Oni postihují ty providery. To je totiž jednodušší a rychlejší a činí odpovědnými za obsah těch sociálních sítí toho provozovatele Facebooku. A teď nevím, jak se všechny ty sociální sítě jmenují. Možná, že bychom se měli, a já tady nejsem od toho, abych si navrhoval, a teď tam mluvím trochu za ústavní Aha. soud ústavní soud, abych tak řekl, ruší zákony, ale nenavrhuje. je negativní zákonodárce. Ale přesto skutečně se domnívám, že se bude muset veřejná moc zabývat tím, jakým způsobem zabránit šíření těch patologických a dokonce kriminálních jevů na sociálních sítích. A to nemluvím o tom zvláštním už nemůžu říct fenoménu, ale faktu, zdá se, že prokazatelně jsme svědky hybridní války na sociálních sítích. Hybridní války proti naší zemi, proti demokracii. Hybridní války vedené, ono se o tom říká, trolí farmy někde v Petrohradu, nebo no. kde jsou. Já tady jsem lajk, like, ale tedy tolik jsem pochopil, že ty sociální sítě začaly být zneužívány k imperiálním choutkám například teda Ruské federace. Jestli to přímo financuje nějaká ta KGB nebo jiná veřejná moc, nebo jestli to jenom podporuje a trpí, to já nevím. Hmm. Ale že tedy je to válka vedená proti demokracii a svobodě v tom středoevropském prostoru a že je zřejmě skutečně vedená především Abych tak řekl, z těchto míst, z této části kontinentu, to se zdá být už prokázané. Mhm. Rozumím, vy jste, vy jste řekl spoustu zajímavých věcí. Předně bych chtěl říct, že ten pojem nablito na sociálních sítích, jsme tady už i používali v tomto pořadu, je to skutečně podle mě tak, že často tam člověk přijde a vidí tam jenom, jenom trolení a jenom nějaké hejty. Takže v tom s vámi souhlasím. Vy teda ale říkáte, jestli to dobře chápu, že ty projevy, které jsou záhranou pravděpodobně zákona, které by byly záhranou zákona, ty by se odehrály v jiném médiu, ne na sociálních sítích, ale třeba v novinách nebo na ulici, takže by tady měla nastoupit větší státní regulace, k tomu, aby se tyhle ty věci neděly. A máte na mysli zejména asi věci, které jsou očividně protizákonné. Máte možná na mysli nějaké fake news nebo nějaké poplašné zprávy. A máte na mysli samozřejmě hybridní válku a vlastně rozvracení demokracie zevnitř. Chápu to správně? Chápete, ještě bych dodal, a to je to, co mě zneklidňuje velice, po těch zkušenostech, které má Evropa, že se dokonce otevírá na sociálních sítí i prostor i pro antisemitismus. A co to si dě... budeme namlouvat, to je ta nejtemnější část naší evropské historie. Holokaust prostě by měl být trvalým momentem a jakékoliv projevy, které s ním souzní, a ty se na těch sociálních sítích objevují. Hmm. Ty považují za, za něco naprosto zrůdného. A tady jsem zastánce to, aby veřejná moc velmi nekompromisně zakročila. Hmm. Já teda vydám víc uh, výrazu antiislamismu než antisemitismu na sociálních sítích, ale určitě se tam objevuje obojí, o tom není jako naprosto uh, sporu. Sociální sítě, když vy jste tím tématem začal, já to tady mám, já jsem to tady měl připraveno jako jeden ze šesti nějakých oblastí, o které se s vámi dneska chci bavit, ve kterých podle nás dochází ke snižování těch osobních svobod, tak můžeme tím roz, rovnou určitě začít. Na těch sociálních sítích, ale naopak se podle mě děje i to, že jsou tam zase zasahovány do nějakých osobních svobod jednotlivce. A právě třeba i v důsledku různé regulace státní, ať už je to v Americe, nebo je to, jak jste řekl, v Německu, ve Francii, tak může docházet k tomu, že určitým lidem je tam naopak, jsou tam umlčování. Ať už je to ty notoricky známé případy, že prezidentu Trumpovi smazali účet na Twitteru po těch událostech v kapitolu, ale spoustě i jiným osobnostem, řekněme, nějakého toho veřejného dění, buď smazali vyloženě účty, nebo ať už se to týkalo YouTube, ať už se týkalo Facebooku, Twitteru, Instagramu, že jim rovnou smazali účty, nebo jim je zablokovali, nebo jim třeba jenom. Tam je několik různých možností, co se dá dělat. Vyvám třeba můžou, pokud se tím živíte, tak vám můžou jenom odříznout příjmy z reklamy a to je tím pádem potom pro vás taky konec, anebo. Můžou dělat i to, že ty algoritmy, pokud zaznamenají nějaký obsah nebo nějaká klíčová slova, která se jim nelíbí, tak můžou jenom vlastně snížit dosah toho vašeho sdělení, což je taková velice subtilní, řekněme, manipulace, ale je to samozřejmě už nějaký, je to na nějaké hraně toho podle mě zásahu do té svobody projevu, protože je to třeba jako kdyby vás na náměstí vás nějakým způsobem umlčili, aby prvních pět lidí v davu vás slyšelo a těch dalších 50 nebo 150 už ne. Čili toto vás třeba neznepokojuje, že vlastně je v moci těch sociálních sítích a hodně se to projevilo třeba při covidu, kdy byla vyloženě některá klíčová slova, který žádný youtuber nechtěl říct, protože věděl, že když by se jenom zmínilo covidu nebo řekl něco o vakcíně, tak by ho mohli prostě smazat a bez jakéhokoliv nároku na, nějakou, na nějaké dovolání. Ono je to ještě zvláštní tím, že ve státě, pokud ta regulace se děje státem, můžete se dovolat u soudu, ale samozřejmě u té sociální sítě se ničeho nedovoláte. Tak jak vy se na tohle to pohlížíte? Vy jste řekl, že samozřejmě by se měly ty sociální sítě regulovat, na druhou stranu oni už se nějakým způsobem regulují sami a někdy to páchá spíš naopak podle mě zásah do, do té svobody projevu. Tak Především bych docela rád upřímně doznal, že jsem like, že Říkám, sám žádný Facebook nemám. Mm -hmm. Na sociální sítě se dostávám někdy jenom omylem mm -hmm. a rozhodně na nich netrávím více času. A když zmiňujete, že dochází k jejich omezování, po kterém jsem před chvílí volal, tak já nevím, jestli to dělají ti provajdři, anebo jestli to dělá veřejná moc. Pokud mě je tak kombinace obou. Veřejná moc zasahuje tam, kde jde o trestné činy. Ano. Tam to je její povinnost, totiž, uh -huh. že v právním státě a ten princip legality a oficiality, to znamená povinnosti státu stíhat trestné činy, to abych to řekl, ta není omezená. Tam musí se slovat i na ty sociální sítě. Jestli ty ostatní zásahy do obsahu nebo šíření nebo fungování těch sociálních sítí tedy dělají nějaké síti provozovat, ale z důvodu patrně jakési, abych to řekl, sebezáchovy, protože se bojí toho zásahu státu, takže si sami začali své sítě cenzurovat. Ano. Tak tady musím říct si, i když říkám, nejsem v této oblasti vůbec odborník, ale musím říct si, že když někdo provozuje síť, tak je to jeho soukromá záležitost a má nepochybně plné právo si tu síť upravit podle svých představ. To tedy nepovažuji za nic, co by se dalo nazvat cenzurou nebo ně, něčím zakázaným. Prostě ten provozovatel sociální sítě. Si může sám, má na to právo stanovit prostě jisté meze a podmínky, za kterých na ně pustí a umožní šíření tedy jiných názorů. Dokonce asi to je docela rozumné, je to lepší, než kdybychom měli nějaký cenzurní úřad, i když mám pocit, že při ministerstvu vnitra bylo zřízeno nějaký útvar, který má snad uvádět na pravou míru. Ty fake news, a to nevím přesně, jak fungují, ani jaké mají výsledky, jestli nějaké mají. To se k nám ještě nedostalo, abych tak řekl. Protože nepochybné je, že asi dřív nebo později, a proto se snaží být zdrženlivý. Až tedy veřejná moc zasáhne nějakým způsobem vůči ať už těm, kteří budou autory šíření nějakých nepovolených, abych tak řekl, názorů, anebo teda těm, kteří umožní to šíření, až vůči ním zasáhne, tak je pravděpodobné, že takový člověk, který bude předmětem tedy sankcí, ať už trestních nebo správních jenom, pokud se bude snažit bránit a když vyčerpá všechny běžné, dostupné opravné prostředky, vždycky má ještě možnost přijít k ústavnímu soudu. <hý> Takže já se tady pohybuju záměrně, také ani jinak nejsem schopen, v té zcela abstraktní rovině. Prostě je-li něco považováno za trestné, ať už to je i pomluva, šivé obvinění nějaké jiné osoby, zásah do integrity konkrétního jednotlivce, anebo tedy šíření eh, rasismu, Antisemitismu, ano, podněcování, ano. pak je nepochybné, že je povinností veřejné moci to stíhat všude, to zná i na těch sociálních sítích. Já s vámi souhlasím. Bohužel, ta situace dneska je taková, že ona je přesně naopak. Je to vlastně postavené na hlavu, protože v těch jednotlivých malých zemích, samozřejmě Amerika je něco jiného, ale země typu Česká republika. Mají velice malé páky na to, aby giganty typu Facebook a Google k něčemu takovému donutili. Možná k tomu dojde za pět, za deset let, možná, že opravdu to zákonodárství se prosadí vůči i tady těm gigantům a každá, vlastně v každé zemi to bude regulováno trochu jinak, podle toho, jak ty zákony té dané země si řeknou. Ale dneska to není. Takže k postihování je tam vlastně nacházává tam ta paradoxní situace, že k postihování, věcí, které by měly dle legálního řádu České republiky být postižitelné, nedochází a nemůže docházet na tom Facebooku, ale dochází tam právě k té autoregulaci toho Facebooku hmm. samotného, hmm. kdy on třeba pod tlakem jiných už zemí, které různě se vyjádřily, že toto je nelegální, toto by se nemělo objevovat, hmm. toto by se mělo potírat a tak dále, tak oni už tam vytvářejí jakési seberegulační mechanismy a právě na základě těch seberegulačních mechanismů tam už dochází asi k cenzuře, ačkoliv nestátní, ale řekněme cenzuře od toho providera. A to potom může vést k tomu, že vymažou někoho z toho veřejného života. Pokud ten někdo byl aktivní zejména na sociálních sítích, a ne třeba v těch tradičních médiích, a oni mu odeberou účet, tak ho vlastně můžou takhle úplně vymazat a umlčet. A je teda paradoxní, že se to neděje s tu státní moci, ale nějaké jako by autocenzury toho Facebooku nebo těch sociálních... Sitů, no, já ne? jsem, mm -hmm. jak říkám, like, ale teď jsem pochopil, proč je vlastně ta, ty, ty možnosti veřejné moci státu jsou omezené, protože stát je území, které je ano. nějakou hranicí... Ano. Abych tak řekl, ohraničeno a uvnitř té hranice má tu výkon té veřejné ano. moci. Ale ten internet. Nemá hranice. Ten nemá hranice. A ono skutečně zdá se, že ta místa, odkud, abych tak řekl, dochází k šíření těch nepochybně až kriminálních projevů. Ta jsou mimo naše území, to znamená mimo být. dosah té být. Naší, toho našeho státu. A e, teď je otázka, ale na tu ode mě nečekejte jednoznačnou odpověď. Že jsou země, které naopak jsou totalitní a totalitní režim, abych ta řekl, dává mnohem větší možnosti tomu totalnímu vládci, jak tedy ovládnout ten svůj prostor. Které prostě na svém území, myslím, že to udělala Čína, ale no. možná, že to není jediný případ, prostě ten internet, abych tak řekl, zruší, prostě znemožní nějakým způsobem, nedovedu si představit, jak, jak se to dělá, ale prostě jsou země, které chrání svůj totalitní systém před pronikáním demokratických a svobodných myšlenek tím, že tedy zasáhnou do toho internetu. A teďka ta situace může být opačná, že demokratická země stojí před otázkou, jestli by neměla totež učinit proti šíření té hybridní nepřátelské války. Mimochodem, já jsem přesvědčen o tom, že Ruská federace, když to dávno není Brežněvů sovětský svaz, a že Ruská federace pořád má, řekl bych, imperiální choutky, pořád má pocit, že to bývalé území Varšavské smlouvy je územím, které jim jaksi bylo odňato a rozhodně usilují znovu o získání vlivu a rozvracení těch demokratických Řekněme západ evropských hodnot u nás. No a když pominu nějaké ty vrbětice a ty skutečně agenty, kteří tedy tady páchají závažnou trestnou činnost, tak asi hlavní směr toho usilování Ruské federace, která nás označila už jednoznačně za nepřátelskou zemi, je právě prostřednictvím té hybridní, hybridní války. války ano. A teď je věcí odborníků, což já nejsem, jak se takové hybridní válce ubránit. Uh -huh. Uh -huh. Je to měkká uh, vlastně nějaká síla, si uh, týká se toho, jak těch hybridních válk a, a fake news, uh, tak třeba um, ovlivňování voleb v Americe a, a uh -huh. um, podobné věci. Určitě já samozřejmě když se bavíme o tom internetovém prostoru, tak taky hackerské útoky, které e, z Rudka přichází, e, což je všechno taková jako soft, soft power uplatňovaná na to bývalé území. Já s tím souhlasím. E, já bych se chtěl dotknout posledního tématu tady ohledně těch e, sociálních sítí. Zhodli e, jsme se teda na tom, že tam asi dochází k nějakým nelegálním výrokům, které ten stát může velice ten malý stát, zejména jako třeba Česká republika, velice složitě postihovat. Uh, a, ale zase na druhou stranu tam dochází k tomu, že někteří jedinci jsou tam umlčeni třeba ať už jenom kvůli nějaké autocenzuře nebo nějakému vnitřnímu pravidlu té sociální sítě, což vy sám jste podle mě správně řekl, že je to soukromá firma, to soukromý subjekt, a může se tam umlčet v podstatě koho chce, kdo porušuje třeba jejich nějaká pravidla uh, provozu. Což je podle mě v pořádku v nějakých legalistických a myšlenkových schématech nějakého 20. století. Jenže není na zamýšlenou a teď dávám do pléna jako otázku, není jako na že ty sociální sítě se stávají jakýsi novým veřejným prostorem a e, že, a teď všechna pok srovnání samozřejmě pokulhávají, jo, ale že je to jako kdyby vám někdo, jako kdyby v nějakém starověkém řecku byla nějaká agora, ale ta agora byla vlastně na nějakou firmou a ta firma by řekla prostě jednomu člověku, vy tady nemůžete veřejně hovořit a ti ostatní by tam mohli. není potom na místě nějak úplně přemyslet tenhle ten přístup k tomu virtuálnímu prostoru i vzhledem k ochraně osobních svobod a té, svobody projevu, o které bych sám jste na začátku říkal, že je ta jedna z zcela nejzásadnějších. Já jsem to skutečně uváděl hned úvodu a říkal jsem, že právě vlivem sociálních sítí se dostáváme do situ situace, kdy nemůžeme svobodu projevu už pojímat tak absolutně, jak tomu bylo v minulém století, mm -hmm. kdy na svobodě projevu stál základní princip občanské demokratické společnosti. Právě díky sociálním sítím ta svoboda projevu dostává někdy tedy i podobu, která je pro tu společnost nebezpečná a ty hranice je velmi těžké a každá země je hledá jinde. A naše země je situaci, kdy je, jsem lajk, ale přece jenom se zdá dosti bezmocná, hmm. protože se zdá, že k tomu šíření třeba té hybridní války proti nám, dochází z míst, kam naše veřejná moc vůbec nemůže zasahovat. Kde tedy jsme bezbraní a jako bránit se tím, že tedy umlčíme všechny, nejen ty nepřátelské, protože zdá se, že tady není možná selekce, to taky není možné, tak patrně tedy se dostáváme do situace, kdy to bych teda si nedu představit, jak by se to dělalo, kdyby se prostě velká část státního, výdajová část státního rozpočtu musela věnovat nikoli na umlčení, ale na, polemi na šíření pravdy, na polemiku hmm. a na vyvracení těch, co by se museli zaměstnat taky my, nějakou trolí farmu, která by se tím Kantr zabývala. Trolífama. No to si nedovedu představit. Fakt ovšem je, že jsem nedávno četl jakýsi výzkum, který dělala Univerzita Oxfordská, a byl to exaktní výzkum, hmm. a výsledek byl ten, že lež se na sociálních sítích šíří pětkrát rychleji ano. než pravda. Takže se dosáme do situace toho slabšího, abych to řekl, partnera. a opravdu vím, že se musí demokratická společnost bránit, ale nevím, jak to dokáže a jestli to vůbec dokáže. Dobře, tak to jsme to první téma ukončili hnedka na depresivní notu. Asi se na tom zhodneme, že opravdu kvůli těmto těm složitým mechanikám, které jsme tady popsali, bude muset asi docházet k nějaké větší regulaci, že ta svoboda projevu už není absolutní, už asi nikdy nebude, což je, je poměr, pro mě osobně trošku depresivní. Pojďme ale teda dál. My ostatně v tomto pořadu na téma svobody projevu na sociálních sítích máme separátní epizodu, tříhodinovou, s panem Vávrou, s panem Kartousem, a že všechny diváky, jim doporučuji se podívat i na tuto epizodu. Která je rozhodně zajímavá, jdeme tam ještě do většího detailu. A s vámi, pane předsedo, bych se možná trošku přenesl do tématu. Dal, s vámi pane předsedo, bych se možná trošku přenesl do tématu dalšího, kde, kde podle mě dochází k snižování osobních svobod v České republice a to téma je vám určitě daleko bližší než a sociální sítě. A to je podle mě taky velice důležitá svoboda, možná po té svobodě projevu, možná třeba hnedka dvojka a to je omezení svobody pohybu a práva na shromažďování. A zejména to bylo teda v souvislosti s covidem. Nedávno v České republice všichni jsme si to zažili. Já bych se vás chtěl zeptat, takto trochu s odstupem času, samozřejmě, když ta nařízení přicházela jedna za druhým, bychom ještě nevěděli, co ten virus všechno umí, neumí, jak je vlastně nebezpečný, jak se šíří a tak dále. Byl to velký chaos, dneska už máme určitý odstup roku a půl skoro. S pětným pohledem, která opatření podle vás byla v pořádku a která podle vás už byla začarou a e, vlastně na tom ekvilibriu, které se vždycky vy jako určitě na ústavním soudu snažíte dosahovat té nějaké rovnováhy mezi tím ochránit to veřejné zdraví, ale zároveň neomezit ty svobody moc, tak která ta opatření. Za vás byla prostě začarou a to by vychylila víc, než by se vám třeba osobně líbilo. Tak já začnu tím, že jsem rád, že jste přinejmenším naznačil tu základní metodu ústavního soudnictví. Zatímco i, i veřejnost se domnívá, že soud je to místo, kde se dvě strany soudí a jedna z nich tedy představuje dobro, druhá zlo, nebo jedna představuje pravdu, druhá lež, tak ústavní soudnictví, tam tohleto není tím základním atributem. Ústavní soudnictví je naopak, Pozorovné tím, že neustále, že jeho hlavní funkce je přeskoumávání ústavnosti zákonů, hmm. právních předpisů, ale i ochrana práv a svobod jednotlivce, to znamená i přeskoumávání rozhodnutí veřejné moci, individuálních, kterými se zasahuje do těch svobod jednotlivce. A uh, tou základní naší metodou je poměřování neustále těch hodnot. Někdy uh, má přednost svoboda projevu, jindy má naopak uh, přednost třeba to, ta ochrana veřejného zdraví. Svoboda jednotlivce, ochrana veřejného zdraví. To znamená, u nás jsou neustále ve střetu dvě nebo i více ústavou chráněných hodnot, úctyhodných. Dvě dobra, že jo, spolu Ano, plasí. a ústavní soud ale může v té konkrétní kauze dát přednost jenom jedné. Mm -hmm. Což je tedy, málo kdo to chápe, proč neseřadíme ty hodnoty jednou provždy podle nějaké validity, významu. Která, pak, pak, byste tam už nemuseli sedět, že jo? <laughs> jak, jako v Mariáši, která, abych to řekl, to přetrumpne. To opravdu nejde. Já občas říkám takový příklad. My jsme měli dvě kauzy. Jedna byla, že jeden kritik, novinář, žurnalista řekl velmi nehezkou větu v médiích o jedné slavné zpěvačce. Asi všichni tuší, o čem hovořím. A ona se soudila na ochranu osobnosti, že se dotkl její cti. A všude to vyhrála. Takže ten kritik to hnal až k nám. A my jsme to otočili. A my jsme řekli, to je dost slavný, abych tak řekl, slavná doktrína, kterou jsme vyslovili, že veřejně známé osoby musí snést větší míru kritiky. A zhruba ve stejné době byl jiný veřejný činitel, politik, člen vlády. V časopisu Reflex, nějaký zelený Raul se to jmenoval, i karikatury, skutečně vypodobněn se jako ve velmi intimní situaci, nebudu teda říkat detaily, s nějakým zvířetem, jestli si to dobře A tam jsme řekli, že sice platí, že ta veřejně známá osoba musí snést větší míru kritiky, ale nesmí to zasáhnout už do té intimní osobní sféry, kde i teda takový mm -hmm. politický činitel musí požívat elementární ochrany. Mm -hmm. A tím jsem chtěl říct, že tedy. Nejsme schopni jednou pro vždy říct, přednost má ochrana osobnosti, no přednost má svoboda ta. projevu. Já si to krásně vysvětlil divákům, jak to chodí teda na ústavním soudu. A kdybychom se vrátili k té otázce konkrétně, která na opatření byla podle vás A teďka, teďka jsme u toho problému, který stál před ústavním soudem. My jsme byli velmi, abych tak řekl, Nepříjemné situaci, protože u nás neustále byla napadána ta krizová opatření vlády. My máme jisté procedurální povinnosti, například, když teda je napadena u nás vláda, tak jí musíme dát možnost se vyjádřit. Mm -hmm. Říká se tomu audiátoru, et altera pars, prostě nemůžeme někoho odsoudit, aniž by měl možnost, abych ta řekl k tomu říct své. A ta vláda, šikovně abych tak řekl, Vždycky to napadené rozhodnutí, dřív než jsme ho mohli přeskoumat, zrušila a vydala nové, které sice bylo trochu modifikované, ale stále byl, šlo o to tež. A nám nezbývalo, než takzvaně zastavit řízení, protože o nemůžeme přeskoumávat už neexistující právní akt. Až jsme, abych tak řekl, si řeknu tak dost. A v jednom z těch zastavovacích usnesení jsme jak si vyslovili jasný názor: že jak si vše má své meze. Takže v odkazu na tuto naši judikaturu bych chtěl říci, že jsou případy, kdy opravdu musí vláda vážit, zda ten zásah do osobních svobod není přílišný. A to byla právě ta otázka. Například zákazu účasti na bohoslužbách, mm -hmm. kde tedy ta svoboda svědomí a náboženského vyznání je přece jenom hodnotou, kterou nelze zakázat, kterou jde nějakým způsobem omezit, a pak se můžeme na tom soudě dohadovat, jestli ten kostel má být naplněn z jedné třetiny, z jedné poloviny, mm -hmm. což není jednoduché, protože žádný z nás není epidemiolog. Mm -hmm stejný případ byl a ten je teda do nebe volající. Tady je to české specifikum. My máme v listině základních práv a svobod ustanovení, že nikomu nelze zabránit opustit tuto republiku. Hmm. To znamená zavřít hranici a zakázat našim ne, neříkám jenom státním občanům, ale lidem, kteří zde legálně pobývají, ať už za občanství nebo povolení pobytu, nemůžeme zakázat opuštění mm. republiky. Mm. To je samozřejmě reakce na minulost, kdy se na hranicích vraždili lidé, kteří utíkali za Aha. svobodou. já se vám přiznám, že tady, jak když vlastně vypukla ta uh, covidová krize, já jsem zrovna byl v zahraničí, uh, ve Stontu konkrétně. A když jsem si uvědomil, že já bych se taky v jednom rozhovoru říkal, že samozřejmě každou e, takovou krizi e, můžou zneužít e, demagogové nebo autoritativní, e, autoritativní ladění politici k tomu, aby získali více moci nebo něco prohlasovali e, do zákonu, co by se tam jinak nedostalo. A když jsem si vlastně uvědomil, kdo je v tu chvíli u moci. A když ještě e, o den později vyhlásili tady tu věc, že nemůže člověk cestovat ze země, což i mě jako lajkovi na první pohled přišlo, že je naprosto protiústavní, že je to úplný nesmysl, tak já jsem si chvilku říkal, jestli se vůbec mám do té České republiky vracet, jo? protože ve mně opravdu mrazilo a opravdu jsem se cítil, to byla taková nejtemnější hodinka COVIDu, jako pro mě rozhodně, jo? kdy ještě na začátku se nevědělo, jak velký průšvih to bude. A už ty vlády začaly reagovat jedna za druhou, takto e, úplně iracionálně, a vlastně protiústavně a, a, a tak dále. Takže tohle, to určitě, si můžu připojit svou osobní historku, pro mě byla velice temná hodinka. A pak se to naštěstí, už to šlo jako k lepšímu, řekněme, mírně a mírně, i, i díky třeba vašemu zásahu ústavního soudu. E, ale tohle určitě bylo začarou e, velmi. Nepochybně, ano samozřejmě, že svoboda pohybu a svoboda pobytu také nemůže mít absolutní povahu. Ten článek 11 naší listiny základních práv, který je právě reakcí na to vraždění na hranicích, ten prostě jasně říká, že nikomu nelze bránit, abych to řekl, v přechodu té hranice, v opuštění té země nebo v návratu, ale to neznamená, že nelze například stanovit místa, kde se přes cuchanici chodí. Nebo že nelze stanovit ta epidemická opatření, nějaký ten test, nebo dokonce nějaká ta dočasná karanténa. Prostě ten střed ochrany veřejného zdraví a té svobody, jednotlivce svobody pohybu, svobody pobytu, ten střed se říkám, pokaždé řeší podle té situace a tady e, se nedomnívám, že by e, si česká vláda v nějaké viditelné, drastické míře se rozhodla omezovat teda práva a svobody se pod záminkou, abych tak řekl, té pandémie. Na druhé straně je dobré si říci, že a teďka to nesměřuju vůbec na vládu České republiky, ať už současnou, minulou, ale na jakoukoliv vládu. Mm -hmm. Já sám jsem v několika vládách seděl ano. a vím, že v parlamentní formě vlády je vláda institucí, která svůj program a své představy může prosazovat jenom tím, že jde do toho parlamentu a získává tu potřebnou většinu pro svůj program, ať už to je v podobě návrhu zákonů nebo jiných opatření. A jeli, a to je vládou většinou, vyhlášet nouzový, nouzový stav, stav. najednou se té vládě trochu rozvazují ruce celý legislativní proces, který normálně trvá rok nebo i déle, připomínkové řízení, vypořádávání připomínek, najednou se smrskne a ta vláda může, abych to řekl, velice rychle přijímat, normy, které by jinak buď to vůbec nedokázala prosadit, anebo velmi obtížně. A. Takže ty nouzové stavy... To byl jeden z těch mých obav právě, když ano, ten COVID přichází. ty nouzové stavy jsou vlastně stavy, které všem, i sebe, nebo vládám docela vyhovují. Hmm. A teďka jde o to, aby nebyly zneužívány. Takže to, že musí, vyhláší nouzového stavu. A nejen vyhlášení, ale i to prodloužení. Podléhat kontrole parlamentu a bez souhlasu toho parlamentu to prostě nepřípustné. To je jeden z mechanismů, kterým se tedy bráníme nebezpečí zneužívání těch stavů. Proto, a to teďka nerad připomínám, když ta vláda česká, neuspěla v parlamentu s tou žádostí o prodloužení nozového stavu a udělala takový podivný úkrok, že si svolala hejtmany a myslela si, že tedy žádost hejtmanů o nozový stav nahradí ústavou předepsaný souhlas hmm. parlamentu, tak to už mě připadalo opravdu daleko přes čáru, protože já nemám nic proti hejtmanům, ale takhle mohla slovat třeba instalatéry. Hmm. <laughs> Protože hold tu pravomoc má parlament a ne hejtmani nebo jiná profesní skupina hmm. v té zemi. Hmm. Jasně, rozumím. Tak to jenom navazujeme asi na hezkou českou tradici ohýbací ústavu, <laughs> jak se nám to hodí. S pětným pohledem, jste teda hezký, děkuji, několik věcí, která podle vás byla rozhodně za čáru. Já se tam na trošku ještě kontroverznější dotaz který už je v takové jako spekulativní rovině, ale když se nad tím zamyslíme, je vůbec ta argumentace tím veřejným zdravím v pořádku, když jako common sense říká, že je potřeba samozřejmě omezovat zhromažďování lidí, aby se nepotkávali, je potřeba, aby nosili roušky a tak dále. Ale potom jsou příklady zemí, jako je třeba Švédsko. Já jsem tam osobně byl během covidu, kdy u nás bylo všechno zavřené a ve Švédsku Nikdo nenosil roušky, restaurace byly otevřené, fitka byla otevřená, všechno se tam dělo skoro jako normálně, byla tam třeba nějaká večerka, že v 8, 9, 10 se zavřely ty hospody a tak. Ale ta opatření byla daleko mírná, určitě neomizovala vůbec žádné pohyby mezi okresy nebo cokoliv takového. A ta čísla tam neměly horší, nebo snad tam měly i lepší, nakonec epidemiologicky než my, třeba v počtu úmrtí tak je vůbec ta argumentace tím veřejným zdravím jako absolutní, nebo lze se ji vůbec takto zaklínat? Podle vás. To už jsme hodně jako v rovině spekulací. Je, je to A osobních názorů. velice obtížné, protože nepochybné je, že já mám takové oblíbené řečení, vláda může za všechno. Hmm. Jo? Prostě... Vláda může za to, že když otočíte vypínačem, se světlo rozsvítí nebo nerozsvítí. Když mm. otočíte kohoutkem vodovodním, tak teče nebo neteče voda. Prostě vláda je od toho, aby ten stát fungoval, aby jezdila doprava romadná, aby fungovaly obchody. Prostě to je základní funkce vlády. Jo. Mě, mě, pardon, mě nejde ani tak teď tolik o tu vládu v če, ČRT na jo, ale mě jde o ten princip a i precedens do budoucna. Já, já vám rozumím. No, a teďka to, že teda vláda ví, že může za všechno, taky vede k tomu, aby když se nastane stav pandemie a šíří se nějaká hmm. infekční choroba, hmm. tak je povinností vlády, například minimalizovat počet mrtvých, počet hmm. lidí, kteří zemřou na tu pandemii. Je povinností vlády zabránit šíření té pandémie, chránit to veřejné zdraví. A jsem si vědom toho, že i když může za všechno, tak ale nerozumí všemu. A teď tedy je otázka, jestli, a to já vůbec si netrofám posuzovat, jestli měla kvalifikované rádce, jestli ta opatření, která všechna přijímala, dodnes platí třeba ty roušky v hromadné dopravě a podobně, jestli ta opatření byla rozumná nebo ne, a to srovnání se Švédskem, podle mého soudu, není samo o sobě jasným důkazem. To rozhodně toho, není. Jo, že tedy naše vláda selhala. To nechci hmm. říci. Na druhé straně to, že ten počet mrtvých na covid v naší zemi ve stavu k počtu obyvatel je téměř světovým rekordem, hmm. to tedy je znekliňující hmm. Zpráva a říkám, nejsem epidemiolog. Nevím, jestli to bylo pochybení vlády nebo specifikum toho viru, který tedy v naší populaci se začal šířit, ale nepochybné je, že tady dochází prostě k tomu střetu. Individuální svoboda každého občana na jedné straně a povinnost vlády to veřejné zdraví nějakým způsobem chránit. Já nevím, jestli už máme definitivně tu pandemii za sebou. Jestli přijde nějaká třetí nebo čtvrtá vlna. Co nás ještě všechno čeká, to neumím vůbec posoudit. Ale vím, že přijde doba, kdy budou muset odborníci nějakou základní bilanci udělat. Hmm. A to jako poučení pro budoucnost, hmm. protože nějaká pandemie bude vždycky hrozit. Ano. A to, co je tedy zajímavé, je, že některé země, myslím, že speciálně Izrael, měly tak moudrou vládu, že první, co udělala, že začala očkovat. Že tedy, abych to řekl, opatřila vakcínu a začala tu svoji populaci očkovat. A zase, já nejsem žádný odborník, epidemiolog, ale jsem člověk, který hodně pamatuje. Já jsem se narodil za války. Moje maminka před válkou, bylo jí asi sedmnáct, někdy v těch třicátých letech, měla tuberkulózu. Mm -hmm. A nějakým zázrakem se z toho, to, takzvaně z hlapena tělo, prostě se z toho dostala. A po válce, ať už byl ten režim jakýkoliv, my jsme všichni v rodině museli chodit na takovou tu vakcinaci a to snímkování. Po válce se zavedlo povinné očkování záškrtů planých neštovic a ještě něčeho, jestli se nemýlím, a zachránilo to tisíce dětí a lidí v této zemi. Jinými slovy jsou situace, kdy opravdu je ta vláda povinná zvážit, Izraelci to udělali, hmm. jestli ta její povinnost chránit veřejné zdraví nedosáhla asi toho stupně, kdy je potřeba bránit té pandemii povinnou vakcinací. Já bych nerad, aby posluchači nebo diváci našeho pořadu pak začali na těch sociálních a sociálních sítích šířit, že Rychecký volá po povinném očkování. I když, když jsem sem jel, tak mě můj řidič říkal, že už na těch sociálních sítích zahlédl názor, že ten, kdo se nechá očkovat, bude do dvou let mrtvý, že, že chtějí tímto způsobem, no prostě růz, růzano. Tak já opravdu neříkám, že máme mít povinné očkování proti covidu. Já říkám, že jsou situace, hmm. kdy vláda má právo či dokonce povinnost chránit veřejné zdraví povinným očkováním. A e, udělala tak po té válce u těch dětí e, zaplať pámbů. E, a jak známo, do dneška my jsme se tím i zabývali na ústavním soudě, Někdy u nás bylo napadeno Nějak U nás je povinné očkování nějakou kombinovanou. Teďka tomu vůbec nerozumím. Všech těch dětí do jednoho roku ano. života, nebo nějak tak. I moje děti to prodělali, i moje vnoučata. A proti tomu se šíří že různé právě ty fake news. A my jsme řekli, stát má právo to povinné očkování nařídit, ale současně jsme řekli, že jednotlivec má právo výhrady svědomí. Prostě, a v, velice jsme to tedy, abych to řekl, zdůvodnili, že nestačí říct já nechci očkovat, že tam teda opravdu se to musí nějak si podrobně přeskoumat, ale tady tedy ústavní soud na jednu stranu potvrdil legitimitu a ústavnost hmm. v té výjimečné situaci nějakého povinného očkování, ale současně řekl, neznamená to, že všichni notlivci se musí vždycky potrobit za každý okolností. Já tomu rozumím. Je to samozřejmě velice složité. Švédsko není ani žádný, žádný pevný závěr, není to žádný důkaz ničeho. Na druhou stranu, když se na to opravdu dívám a v tom dnešním pořadu se na to chci dívat z optiky toho, jak můžou se ty svobody rozplynout. Tak mně se zdá, že v té pandemii, vlastně, ačkoliv nikdo nevěděl, jestli ta opatření budou fungovat nebo nebudou fungovat, zapanoval jenom jakýsi konzensus, že by mohla fungovat, tak vlastně se takhle ty svobody rozplynuly celosvětově během pár týdnů. A, a to je vlastně to, co mě na tom vlastně děsí. A přestože se teda ukazuje, že třeba některá ta opatření třeba nebyla vůbec potřeba. Um, a vidíte, že vy sám jste opakovaně použil jako tu frázi: Já nejsem odborník, já nejsem epidemiolog, takže ve výsledku nějaká skupina expertů, a dneska se budeme o pandemii, za pět let to může být zase nějaká hackerská válka nebo něco úplně jiného, že může přijít skupina odborníků, která může doporučit na nějakou velkou hrozbu nějaká řešení a ta řešení můžou zasahovat do svobody jednotlivců a je už dneska myslitelné, že se globálně adoptují a, a je to vlastně člověk se probudí do jiného světa úplně z ničeho nic? No, tady si myslím, že to je správný postřeh, to je realita. Prostě ten svět je sofistikovaný, hranice zmizely. Technologie naopak se dostaly dostupně, kterému my lajci už vůbec nerozumíme, ale jsou v rukách stejně nerozumných vládců. Ano. A to, pardon, vy světě... říkáte like, ale vy jste ještě známi tím, že jste zdigitalizoval ústavní soud. <laughs> no. do velké míry se tam zavedl ano. počítač a je vůbec to celou digitalizaci. No. A fakt je, že v této situaci jsme svědky toho, že že nutlivé svobody jsou nejen ohroženy, ale že jsou, abych tak řekl, dobrovolně, hmm. dobrovolně veřejnosti přijímáno jejich omezení. Ano. Je, to, je to realita. Byl bych nerad, kdyby tato realita se dostala dostupně, stupně, kdy se tedy všichni dobrovolně v zájmu nějakého všeobecného dobra nebo blá si svobod vzdáme. To tedy doufám, že nenastane. Ale nepochybné je, že ten moderní svět dospěl do té fáze, kdy svoboda už nemá tu absolutní povahu a i ten absolutní význam, kdy najednou ta svoboda je okleštěna nejen, jak se říká svobodami ostatních, ale jakýmsi veřejným zájmem a skutečně stojíme před tím, jestli dokážeme tu svobodu uchránit natolik, aby to její okreštění se nedostalo do stádia, kdy de facto budeme nesvobodní. No, a to je role ústavních soudů, to poměřování právě těch ano, hodnot. To samozřejmě ano, za to jsme samozřejmě vděční, za tu práci, co děláte, ale tady v tomto konkrétním případě, a zase vy jste taky použil tu frázi, já nejsem epidemiolog, takže i ústavní soud trochu v rozhodování o těchto složitých, sofistikovaných, komplexních tématech, nechci říct, že v tom plave, to, to nedej Bůh, ale ale nemůžete být si tak jistí v kramflecích jako v jiných tématech, která jsou, řekněme, filozofická nebo, nebo hodnotová, nebo, nebo ta fakta se dají zkrátka shromáždit, trochu, jsou trochu jasnější ta fakta, že ano? Máte to pravdu. To je situace, která byla pro ústavní jsou zcela nová, doktrinálně nespracovaná a já nechci teď vyslovovat jako definitivní soud, ale myslím si, že jsme hledali rozumný kompromis. Prostě, že jsme připustili, že je možné a teďka z dočasné omezení nějaké svobody, ale současně jsme vyslovili tu naši doktrinální tezi, která je velmi důležitá. Jsou práva a svobody, která nemají absolutní povahu, která lze zákonem omezit. Ale nikdy nesmíte zákon způsobit, že jejich podstatu zlikviduje. Vždycky jde o to, aby to omezení bylo natolik přiměřené, že ta svoboda nebo to dotčené právo nebude vlastně ve své podstatě zlikvidováno. Hmm. Já bych se posunul trošku dál. Ehm. Vy jste tady sám e, nárazil na e, jedno téma a vy jste o něm hovořil už i e, pro Seznam zprávě. Možná, jestli bychom si mohli pustit e, teď tu ukázku e, hu, zvukovou, kde e, se vás moderátorka e, ptá na jednu věc. Mimochodem, vy sám jste i v průběhu času řekl, že například zákaz vycestování ze země byl zákazem zcela jednoznačně proti protiústavním, který by neobstál v testu e, omezení jednotlivých práv. Tak jak teď zpětně si to, pane předsedo, vykládáte? Říkáte si, že jste možná měli být ráznější a ty mantinely pojmenovat? A nebo jste spokojen s tím, jak ústavní soud obstál? To není věc spokojenosti, to je realita, která spočívá v tom, se u nás sice buď to dokonce aktivně nelegitimovaný subjekt, promiňte mi tu hantýrku, anebo i skupina senátorů dali návrh na přeskup a zrušení některého z těch krizových opatření, ale to krizové opatření pozbylo platnosti a účinnosti dříve, než jsme mohli rozhodnout. Za této situace my jsme povinni podle zákona zastavit řízení. My nemáme právo začít přeskoumávat neplatný předpis, neplatné krizové opatření, neexistující. Já se chci z této souvislosti zeptat, jestli právě i ta covidová krize, a to, že bylo asi zcela legitimně nutné přijímat ta opatření z týdne na týden, měnit je, nechci říkat, že, že to byl vlády nějaký úplně cílený záměr. Ale že se možná tímto odhalila, jak se v angličtině říká, jako loophole, nebo nějaká jako trhlina zase v tom e, právním systému, kdy já si umím představit, že se teď tímto odhalil nějaký, e, nějaký učebnicový příklad toho, jak by nějaký v budoucnu, třeba nějaký autoritativní politik nebo, nebo až třeba diktátor, mohl e, v podstatě v podobném nouzovém stavu, vyhlašovat zákony a hned je zase rušit, anebo vyhlášky. A aniž vy byste měli možnost je přeskoumat, protože pokud už nejsou platné, tak vy se k ním nemůžete vůbec vyjadřovat, na tož je rušit. Nebojíte se, že je to jistá skulina, která by mohla nějakému autoritativnímu politikovi nahrávat? No, tohle to není nějaké novum. To je docela zajímavé v tom, že ústavní soud, a to už je dlouho, svým způsobem, abych tak řekl, se rozhodl v jistých extrémních situacích ignorovat vlastní zákon o ústavním soudu. Mm -hmm. Zákon o ústavním soudu říká, že ústavní soud v tzv. kontrole ústavnosti Norem může vydat rozhodnutí, kterým Zamítne návrh na zrušení normy nebo její části, nebo který vyhoví návrhu na zrušení zákona nebo jeho části, a nebo může, respektive musí zastavit řízení, když v průběhu toho řízení ta norma sama pozbyde platnosti. Třeba z důvodu, že parlament ji nahradí, což právě jsou ty případy, o kterých hovoříme novou. A ústavní soud si našel, promiňte mi to takovou skulinku před mnoha a mnoha lety. Mm -hmm. Řekl bych, že to může být tak už 18 let, zhruba nebo 16 až 18 let, kdy vydal výrok, který zněl a teď poslouchejte. To a to ustanovení toho a toho zákona v době Kdy bylo platné a účinné, bylo v rozporu s ústavním pořádkem. Aha. A to nám umožnil případ, že sice v době, kdy to u nás bylo napadeno, už to ustanovení neplatilo, ale v době, kdy platilo, podle něj bylo vydán konkrétní rozhodnutí, třeba někdo dostal pokutu. A proti tomu se bránil, až se dostal k nám. Mm -hmm. A to nám otevřelo dveře, mm -hmm. abychom přeskoumali ústavnost nejen tedy té pokuty, okay. ale toho, té normy neplatné, podle která byla uložena. Takže my už máme za sebou, že to je starý judikát, za sebou celou řadu rozhodnutí, kdy říkáme... Ten a ten právní předpis v době, kdy platil, byl protiústavní. Hmm. Takže už tady máme i tento prostor, o kterém hovoříme. Jenom ten problém je v tom, že my ho nemůžeme, abych to řekl z a z vlastní iniciativy. Jako nemůžeme se dívat po právním řádu ano. a po zrušených normách, a když nějakou najdeme, tak nám musí být podán teda návrh, jak se říkal v té ukázce, aktivně legitimovaným subjektem, tím, kdo tu pokutu dostal, anebo tou skupinou poslanců nebo senátorů. Jasně. A pak teprve můžeme i takový výrok přijmout. Ano, to jste mě trochu uklidnil, nicméně přece nic nebrání té vládě, aby mezi tím přijala uh, celá jinou normu. A potom další, a potom další, a potom další. Je to, je to tak, jak jsem říkal, my nemůžeme vycházet, abych to řekl, z premisy, že vláda bude mít vždycky zlé úmysly a bude zneužívat hmm. své postavení, ale musíme přesto si být vědomi toho, že naším posláním výsosná ochrana práv a svobody jednotlivce. A před kým? no přece většinou před veřejnou mocí, která je reprezentovaná na prvním místě vládou. Hmm. Dobrá, e, já bych se od covidu přesunul k dalšímu tématu. A e, to je vlastně svoboda e, nebo právo na ochranu před neoprávněným zasahováním do soukromého a rodinného života v souvislosti s pěstováním, užíváním a distribucí stavu měnících a někteří lidé argumentují, že i léčivých látek, jako je třeba marihuana, LSD, e, psilocibin, které mají e, velmi nízkou společenskou škodlivost anebo nebezpečnost. E, vy jste, pane předsedo, podle knihy Diskrétní zóna, kterou s vámi napsal novinář Tomáš Němeček, v 70. a 80. letech, podle vlastních slov, občas kouřil trávu a dokonce zkoušel LSD. E, myslíte si, že tedy i díky vaší nějaké osobní zkušenosti s těmito látkami, je na místě omezovat svobodu individu za zadržení, požití a pěstování takových látek? Tak já bych na prvním místě zpřesnil tu svoji osobní zkušenost. Ano, na nám to. Pokud se týče marihuány, tak skutečně ono totiž, jak na mě vedla STB, ten svazek nebo svazky nebo co, tak tam se to dá dokonce dohledat. Mě chtěli dostat přesto a hmm. nepodařilo se jim to, protože jeden slavný spisovatel se tenkrát vrátil z USA, dovezl nějaká semínka té marihuány a řekli jsme si: Vyzkoušíme to, byli jsme mladí. To je ta býtnická doba. <laughs> a ono to nefungovalo, protože. Oni jsou nějaký sameček a samička, hmm. a prostě ty halucinogenní účinky má jenom jedno z toho, a to, co mu vyrostlo, tomu spisovateli, bylo to neškodné. Tak třeba to bylo léčivé. No. <laughs> Zatímco to LSD, to prosím bych chtěl zdůraznit, to nebyla žádná toxikománie. To byl oficiální vědecký výzkum, vedený ústřední vojenskou nemocnicí, která Chtěla vyzkoušet účinky českého léku Spofa, teďka nevím, jak se jmenoval, prostě Lizergamit Spofa se mm -hmm. to bylo LSD. A oni měli vzorek psychicky nemocných prostě lidí z psychiatrických léčeben. A k tomu potřebovali vzorek, abych to řekl, zdravých lidí, což jsem v těch 25 byl. Mm -hmm. A ten vědecký výzkum organizovalo několik pracovišť. Jedno z nich bylo ústřední vojenská nemocnice ve Střešovicích. Tam působil náš kamarád, psycholog, doktor Eduard Bakalář. On v 68. pak emigroval, takže vůbec nevím, kde skončil, jak skončil. No a oni schránili ty dobrovolníky a my měli vzory, který těch zdravých a my jsme tam teda jako dobrovolníci na tu jednu intoxikaci lizergamidem z POFA šli. Takže žádná narkomanie, ale vědecký výzkum. No a já jsem ty zážitky v té knížce popsal. Upřímně řečeno, podruhý bych na to nešel, ale možná to je tím, že prostě já mám z takových věcí strach, hmm. jo? Jako, jako jsou drogy a podobně. Já k tím mám velmi nepřátelský vztah. Osobně? Osobně, ale teďka bych chtěl jednu věc důraznit. Marihuánu považuji za nepochybně důležitý léčebný prostředek. Můj prvorozený syn z prvního manželství má roztroušenou sklerózu. Mají už desítky let nebýt té marihuány, tak buď to už mezi námi nebo nebyl nebo by byl na vozíku. Takže tady nám mám skutečně jasně ověřenou zkušenost, že mu to pomáhá žít. A jsem rád, že už, jak si to uznali, i, abych tak řekl, kapacity a úřední místa, že už tedy to může být součástí jaksi té léčebné kůry při některých diagnózách. Mezi nimi je to ta rozrušená sleroza, ale myslím si, že jich je víc. Jenom mám pocit, že se do toho moc s těm úředním místům nechce a že sice to už uznali za léčivé a už to jako sem tam Dovolují, ale ve skutečnosti by bylo zachráněno mnohem víc lidí hmm. a mnohem víc lidských životů, kdyby to brali vážně a odpovědně. Určitě. A pořád taky, jak jsme tady zase v jiné epizodě, kdy jsme si povídali s Robertem Weberkou, šéfraktorem časopisu Legalizace, tady přišli na to, že dodnes v Česku spousta lidí sedí a je zatýkána a prezekuována za pěstování marihuany. Um, vy jste, vám za ten osobní příběh a hezký vstup, když jste říkal, že byste podpořil tu Marihuanu pro lékařské účely. A když se zeptám na takzvané ty rekreační účely, ať už jde o Marihuanu LSD nebo jiné látky, jste vy osobně, možná, že nemůžete z titulu vaší pozice na to úplně přímo odpovědět, ale přesto se tam, jste vy osobně za to, aby se odnímali osobní svobody aby se zasahoval do soukromého vlastnictví a rodinného života, vlastně, když jsou tu ty různé razie na ty lidi, co pěstují. Nebo jak se na to vlastně vydíváte? No, podívejte se, ten problém je skutečně v tom, že jsem souce ústavního soudu, hmm. že to není ojedinělé, i když naštěstí nemoc frekventované, že lidé, kteří jsou odsouzeni za Nějakým způsobem, ať už pěstování nebo jiný, jiný způsob nakládání e, s e, že ti lidé posléze, když chtějí vyčerpat opravné prostředky, tak samozřejmě doputují až k nám. Ano, A to jsme v situaci, případů. kdy já jsem nyní nepochybně omezen, nemůžu hmm. zcela otevřeně říci svůj názor, takže já vám odpovím jenom takto. Byl bych radši, kdyby náš zákonodárce byl ve vztahu k této problematice mnohem liberálnější, jako jsou některé země, nemám tím na mysli zrovna Nizozemské království, ale jsou země, kde nedochází k tomu postihu. Nemusí to být naprostá legalizace, jako v Nizozemsku, ale fakt je, že. Já bych přivítal, kdyby náš zákonodárce byl rozhodně tolerantnější a liberálnější v této oblasti. Říká Pavel Rychetský, kterého si za dva roky určitě pozveme znovu, aby nám mohl říct svůj názor ještě možná otevřeněji, ať už nebude sedět na té židli, která, která ho nutí trošku, trošku volit slova. Já jsem si vytáhl další, samozřejmě z listiny základních práv a svobod české, další svobodu a právo, a to je svoboda a právo na nedotknutelnost soukromí a tajemství, ať už je to bankovní, poštovní a podobně. A právo před vlastně neoprávněným zhromažďováním, zveřejňováním nebo jiným zneužíváním údajů o své osobě v souvislosti se státním, řekněme, dozorem nebo nějakým policejním špiclováním. Existuje jistý judikát z roku 2019, který se týká dat zhromažďování telefonních operátorů. Je to takzvaná tematika data retention, to znamená uchovávání dat na naše individua, na všechny lidi v České republice. A e, tam byla nějaká skupina, jestli si nepletu, senátorů a poslanců, kteří to právě e, rozporovali a podali to až na ústavní soud. A na základě právě té e, nepanené úpravy operátoři dneska uchovávají po dobu šesti měsíců zpětně informace o každém telefonickém spojení, textové zprávě, internetovém připojení či e-mailové korespondenci. E, to znamená, jsou to podrobná data o veškeré komunikaci, lokalizaci účastníků, komunikace a poskytnutí internetových služeb. A vy jste tady v tom judikátu a myslím si, že vy jste uh, zrovna byl na té straně, která uh, to hlasování jaksi vyhrála. Uh, bylo rozhodnuto, že uh, zájem státu je vyšší v, této, v tomto případě. Uh, zájem státu na, na tom, aby mohl ochraňovat pořádek a bezpečí a aby vůbec mohl držet krok s kriminálníky, kteří po sobě dnes zanechávají třeba už jen digitální stopy, jak spíšete právě ve zdůvodnění. Uh, takže tam se ústavní soud vlastně přiklonil na tu stranu státu a, a, a přiklonil se k tomu a řekl, že je správné nebo je opodstatněné, aby po dobu 6 měsíců, ale na druhou stranu musím říct, že už v jiném judikátu jste to zkrátili z 12 na 6 hmm. měsíců, že je jako jaksi jak v zájmu nás všech, aby tato data uh, byla sbírána zcela plošně na každého z nás. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? No, tak samozřejmě, že jednodušší by bylo, kdyby ten, koho to zajímá, si přečetl jak ty dva nálezy, tak ta dizentní stanoviska. Já budu velice stručný. To je, to byla zajímavá kauza, kde se provádělo skutečně dokazování a jsme tedy chtěli slyšet názory různých stran, ať už policie a jiných institucí. A zajímavé pro mě na, na ní bylo v tom, že když to u nás napadlo, jak my ošklivě říkáme, a začneme to projednávat, tak jsem byl opačného názoru, než který jsem pak projevil v tom hlasování. Mm -hmm. A že mě ta svědectví a ty výpovědi podané orgány trestního řízení vlastně přesvědčili o tom, že Díky tomu, že u těch providerů jsou zaznamenána, abych tak řekl, časy a místa mm -hmm. pohybu těch, kteří mají ten mobil, nebo co, že díky tomu s výrazným způsobem stoupla objasněnost v trestné činnosti. Mm -hmm. Myslím tím majetkovou, myslím tím násilnou proti životu a zdraví. A říkám, Zpočátku jsem byl toho názoru, že tedy v žádném případě nemůžeme tomu návrhu vyhovět, takže tedy nemůžeme, aby se chtěl posvětit uchovávání těchto dat u těch providerů. A když jsme to řízení končili, tak jsem byl opačného názoru, protože ta skutečnost, že jenom díky sledování těchto údajů se podařilo, odhalit, usvědčit a potrestat řadu pachatelů závažné trestné činnosti mě o tom přesvědčila. To neznamená, že jsem si jist, že ne nemohou ta data být zneužívána. Hmm. Dokonce naopak, kdybyste se podíval nevím kolik let zpět, tak dokonce se zjistilo, že i můj mobil byl napíchnut nějakým Nějaký policajt, který za peníze, abych tak řekl, opatřoval hmm. žadatelům, kteří chtěli vědět, kdo s kým si telefonuje, nebo já nevím, komu to všemu bylo. Asi pamatuju, že dostával 60 tisíc za kus, abych tak řekl. Takže, jak si to, že to nebezpečí, Protože k tomu má přístup ta veřejná moc, že i u té policie může být nějaký ziskuchtivý padouch, a který tedy bude ochoten a taky tak činil, že už nevím, kolik dostal za to ten policajt. No, fakt prostě je, že to jsou velmi citlivá data a ústavní soud i v těch svých nálezech. Jasně zdůraznil, že jejich zneužití považuje za naprosto nepřijatelné mm -hmm. a že tam by tedy bylo nutno zasáhnout velmi tvrdě. Mm -hmm. Takže zatím platí ten kompromis, že tedy je ty providery nemusí smazat a zničit, že nějakou, oni je totiž uchovávají z úplně jiných důvodů, že jo? A to je prosté účetnictví, aby ano. mohli tomu, kdo používá ty. ty tu elektronickou komunikaci vyúčtovat ty služby. A marketingové účely taky. No, rozumět. takže oni by evidentně, jak, si, jak, jak by to museli účtovat, kdyby to celá každý měsíc mazali, tak bychom dostávali každý měsíc fakturu prostě. Docela to chápu. No. Hmm. A, OK, tady jste se, asi teda doporučíme všem, aby si přečtli to, ta podrobná stanoviska, na to tady asi nemáme, nemáme čas procházet těch stránek toho rozhodnutí. Ale když se nad tím zase zamyslíme e, trošku s odstupem, je podle vás v pořádku, že stát po nás vyžaduje a sbírá o nás stále větší množství informací? Já zase připojím jako osobní, osobní příběh, kdy jsem, e, asi jsem byl náctiletý tehdy, nebo velmi mladý, si vzpomínám, e, že jsem si šel vyřídit nový pas a oni po mně najednou chtěli na tom městském úřadě otisky prstů. Což do té doby nebylo. a Já jsem to měl v hlavě spojeno s tím, že to, to přece odevzdávají státu jenom kriminálníci otisky prstů. A najednou zase nějakou úpravou zákona stát získal otisky prstů plošně na všechny, na všechny lidi. Takže to proběhlo před nějakým dobem. Pomocí tady operátorů se sbírají data o pohybu. No a nyní zase ten Rubikon byl trochu překročen víc. Co se týče třeba COVID-pasů, že vlastně stát už začíná sbírat i data o našem zdravotním stavu. Čili mně přijde, že to množství dat našich zcela, které jsem já třeba dřív považoval za zcela naprosto privátní a mimo úplně jako, mimo jakoukoliv diskuzi, že by do toho měl stát, co kecat nebo co shromažďovat, tak se pomalu dostávají na stranu toho státu. Nevšímáte si toho taky? No, to není věc všímání. Vy jste se dotkl živé kauzy, která je před ústavním soudem. Aha, tak to jsem ani nevěděl. Ty veřejné zdravotnické registry byly napadeny u nás mm -hmm. a skutečně tam se prostě soustředí ohromné množství že o údajů o každém v této zemi. My jsme si vědomi to, že to je velmi složitá kauza a rozhodli jsme se, že uděláme veřejné ústní jednání ústavního soudu, tam budeme mm -hmm. mít asi nabito, mm -hmm. a že budeme vyslíchat informované osoby, ať nám řeknou ať už zástupci různých lékařských společností a podobně, jak si, k čemu ty registry potřebují. Takže já vám vůbec nemohu ani naznačit, Kapu. jak si jak já a Kapu, ostatní jasně. kolegy a kolegové budeme rozhodovat na ústavním soudě. Já vám mohu jenom říci, že když to u nás napadlo a když jsme se tím začali zabývat, tak jak jeden argument jak nelze zcela ignorovat. Já jsem si představil, že třeba mně přejede auto mm -hmm. a budu bezvědomý a povezou mě někam na operační sál a jenom z toho zdravotnického respektu se dozvědí, jestli mám cukrovku a prostě Jaksi moji anamnézu, což je pro tu operaci dost důležité. Že jo. Takže to je jeden, to je střípek, to je, to je prostě argument, proč asi je dobré, že ten stát má o těch lidech tu totální, absolutní informaci o jejich zdravotním stavu. Protože se skutečně může stát, že jenom to umožní, záchranu toho života, ten operativní zákrok a podobně. Ale to je střípek. Hmm. Na druhé straně skutečně právem je veřejnost nekliná tím, co všechno si vo, o nás ten stát už sbírá od jaksi našeho narození, někdy ne, dokonce i z prenatální doby. Hmm. A co všechno má shromážděno a co bude ústavní, soud v této věci dělat je nepochybné. Bude Velmi vážně se zabývat tím, jak se s tím nakládá, hmm. kdy se to používá, k čemu to je, kde to vlastně je schromážděno. Hmm. Takže to je živá kauza. Jednou ústavní soud rozhodne: My jsme kvůli tomu COVIDu nemohli to veřejné jednání svolat. Takže to je odročeno, Například termín, COVID trval, tak to je teď odročeno a neurčito. Ale jaký, jak si moje představa je, že svolám to veřejné jednání pléna ústavního soudu na toto téma ještě koncem tohoto roku, mm -hmm. kdy pevně věřím, že nám to ta pandemie umožní, že už prostě budeme v lepší situaci, protože to dlouho u nás leží a je potřeba to rozhodnout. A to je vážná věc, to je přesně... Ten případ, kdy ústavní soud, který má chránit ta práva svobody občanů stojí před základním dilematem, co si ještě stát, smí dovolit a co ne. Tak to by určitě velká show. Já si myslím, že tady právě v této oblasti narážíme na to, e i s tím, jak se zvyšují ty technologické kapacity, o čem už jsme tady také hovořili. E že jedna věc je. E jak si ta, angličtina zase s tomu říká capability, to znamená nějaká schopnost, ať už technologická, nebo byrokratická, nebo mocenská toho státu něco zhromažďovat, něco analyzovat. A druhá věc je potom ta konkrétní policy, to, jak je vlastně ten zákon v danou chvíli formulován. A konkrétně třeba tohle to se teď v Americe řeší v souvislosti s Applem, s výrobcem iPhoneů a počítačů, který naprogramoval umělou inteligenci, která umí rozpoznávat lokálně na tom zařízení, jestli eh, jsou v mobilu eh, fotky dětské pornografie nebo ne. A eh, vlastně <coughs> ten argument proti tomu, samozřejmě je spousta argumentů pro to, proč ano, to proč to dělat, ale ten argument proti tomu je, že. Dneska ta technologie umí rozpoznat porno, ale pokud by podobná technologie může být využita k rozpoznání čehokoliv jiného, protože to funguje na principu rozpoznání nějakých obrázků nebo porovnání obrázků s nějakou databázi nějakých veřejně známých obrázků, fotek. A pokud by zase zákonodárce v Americe třeba přišel a řekl, tak my po vás nechceme teď už jenom porno, ale chceme po vás třeba a teď si vymyslím zbraně, alkohol, drogy, cokoliv, jo, tak vlastně může to nařídit zase těm providerům nebo nějakým těm, těm firmám. A mně se tak trochu zdá, že jaksi salámovou metodou, ačkoliv to třeba dneska nebije úplně na dveře, že si salamou metrou stále odevzdáváme větší a větší množství té naší svobody. A jenom vlastně otázkou času, kdy to zajde do nějaké krajnosti a někdo toho velmi nepříjemně zneužije. Je, je moje obava, teda osobně. No, pohybujeme se stále, abych to řekl, na stejném horizontu. To je fakt, se kterým žijeme. Svoboda je omezována právě díky technologiím, vždycky pod záminkou ušlechtilého zájmu nějakého dobra. A můžeme doufat, že nebude zneužita, ale musíme si být vědomi toho, že to zneužití je reálné a nebezpečné. Prostě demokracie a svoboda nejsou definitivní a mohou kdykoliv, abych to řekl, být nahrazeny nějakou formou, ať už autorativního, represivního nebo jiného režimu. A ty tendence tady vždycky budou. Nedělejme si iluze. Já samozřejmě těžko můžu říct nějaký jednoznačný kategorický soud, ale. Já jsem člověk, který má zvláštní zkušenost. Já jsem byl skutečně, jak už bylo zmíněno, léta odposloucháván. Měl jsem to doma, měl jsem to na pracovišti, ten mikrofon, tam jsem to nedokázal najít. A vytvořila se ve mně taková zvláštní Vlastnost, kterou mě vytýká má žena, mé děti a mé okolí, já hrozně stručně telefonuju. Hmm. <laughs> prostě, i když už mám 30 let svobody, tak se mnou moji blízcí téměř odmítají telefonovat, protože já se prostě s nikým do telefonu o ničem nebavím. Už to ve mně zůstalo. Hmm. Já jsem nejel do Pardubice podívat na ten svůj svazek, ale e, svýho času mě když byl Honzarův prvním náměstkem na vnitru, a když se teda ještě než se ty svazky zveřejnily, jestli se na to chci podívat, e, tak jsem jenom tak tím prolistoval a musím říct, že to zklamání, že i lidé, jak si který člověk považoval za blízké, hmm. na, na, něj donášeli. Hmm. A to, že jsem tedy, já jsem tenkrát žádné mobily nebyly, ale měl jsem ty odsvací zařízení na pracovišti doma, telefon mě vzali, takže ten mě nemohli doma odposlouchávat, ale fakt je, že na pracovišti ano. Takže ten výsledek je ten, že Lidi říkají, že neumím telefonovat. Já prostě nejsem schopen už tu mentální zábranu překonat a já už hmm. nejsem schopen si s nikým v telefonu povídat. Je to zvláštní, ale opravdu nemůžu. Prostě hmm. už to ve mně zůstalo na věky. to, ta, ta zkušenost, že, že jsem byl takhle léta napíchnutý a že mě poslouchávali a co si umím povídat předmětem nebo teda Ziskem z těch odposlechů jsou ve směs i intimní věci, hmm. že jo? Takže opravdu země mě už telefonista nikdy nebude. To je možná hezká rada, jak si trochu chránit své soukromí. Já se bohužel obávám, že pro nastupující generaci ne už nebude platná, protože dneska po covidu... Všichni takhle SMS-kujou, že tohle Já to vidím na těch dětech. A za druhé, i realita, třeba pracovní, i v naší firmě je, že já už a většina z mých kolegů strávíme většinu pracovního dne na telehovorech. Už zkrátka nejde si to nejdůležitější nechat na osobní setkání, protože ta osobní setkání se často už ani nedějí a ta realita se zkrátka posunula do virtuálního prostoru. No, to nebezpečí toho zneužití, prostě být a latentní, tak je trvalé. A hold, musíme pevně věřit, že my, občané této země, se dokážeme ubránit těm tendencím a že si nezvolíme ve svobodných volbách takový politický subjekt, který chce zavést ten represivní režim, anebo přinejmenším autoritativní tu samovládu bez kontroly. Hmm. Doufejme. Já bych se posunul k poslednímu tématu a k poslední svobodě nebo takovému nešvaru, který se tady děje posledních, řekněme, 20 let, a to je zvyšování demokratického deficitu a porušování principu řádné zprávy věcí veřejných volenými zástupci a podle zásady poměrného zastoupení. My máme tady takovou už hezkou historii na no hezkou vůzovkách obou našich prezidentů, posledních paní Klauzů a Zemanou, různého kreativního, minimálně eufemismem řečeno kreativního vykládání ústavy a toho, co z ní plyne a neplyné, a různého ohýbání, ať už to bylo otálení s navrhováním ústavních soudců, neodvolání ministrů na návrh předsedy vlády, nejmenování Petra Langra soudcem, Uh, nebo teď taky téma velké, že s blížícími se volbami, uh, jestli se dodrží duch ústavy a, a kdo vlastně bude jmenován premiérem, a jestli náhodou nebude třikrát jmenován, uh, pověřen uh, se vlády Babiš a tak dále. Uh, přijde vám osobně, že na váš vkus je tam moc, jaksi mo, moc ohýbána a, a ta ústava hodně, uh, řeknu, Pošla, Pošlapávané možná silné slovo, ale, ale na opravdu kreativně. A vidíte v tomto nějakou hrozbu do budoucna? Protože ta ústava samozřejmě není úplně vodě nebo úplně vzdorná tady těm věcem. Ne, nešlo tam, když byla psána, že jo, v tom časovém presu zachytit všechny možnosti, jak by někdo si mohl chtít vyložit a, a, a nebo ji obejít a zneužít. Nezasluhovala by nějakou revizi, nebo je to v pořádku? No. Já jsem se k tomu několikrát vyjadřoval a zajímavé je, že jsem se vyjadřoval rozporně, abych hmm. to řekl. Na jedné straně jsem v nějakém rozhovoru řekl větu, která se pak dostala do titulku: Na ústavu nešahat. Na druhé straně jsem si vědom toho, že praktická zkušenost s tím, jakým způsobem je aplikována, vykládána a realizována v některých mezních případech, vyvolává potřebu, zda by se přece jenom nemělo jej, v jejím textu zasáhnout tak, aby to, čeho na ustanovení neumožňovalo několik výkladů. Hmm. Aby jaksi jednoznačně bylo jasno, jak mají ústavní činitelé v té či oné situaci ústavou předvídané jednat. A v aby jakých nem... lhutách? Ano, a v jakých lhutách? Aby neměli, abych to řekl, příliš široký prostor pro jakousi tvořivost. Fakt je, že. Ústava je zvláštní dokument. Na jedné straně v duchu kalzenovském to je právní norma nejvyšší právní síly, která má být živá a aplikovaná, která nemá být pouhou proklamací, ale má teda být živou právní normou, se kterou musí tedy všechny nižší normy nižší právní síly být souladu. Na druhé straně e, ústava demokratického právního státu nemá být kazuistická. Jinými slovy, vždycky to je velmi abstraktní text, který předpokládá, promiňte mi ten termín, jistou politickou kulturu od těch, kteří ji naplňují svými činy. Pokud se týče těch lhů, to, že tam nejsou v řadě případů, to už ústavní soud jak si řešil v několika kauzách, zejména to byla ta Lisabonská smlouva u nás dvakrát projednávaná. A tam jsme jednoznačně formulovali, že pokud ústava ukládá nějakému ústavní činiteli, zakládá právo rozhodnout, ale současně povinnost rozhodnout, tak my jsme řekli, že musí rozhodnout bez zbytečného odkladu. Bez zbytečného odkladu ano. To je e, fráze, kterou nám někdo odlouká občas o hlavu. A my jsme si vědomi toho, že to budeme my, kdo v konkrétní kauze nakonec rozhodne, jestli ten usančník hmm. jednal nebo nejednal bez zbytečného odkladu. Přesný že to nelze prostě jednou provždy nějakým způsobem vyjádřit v hodinách, minutách, vteřinách, týdnech, že to vždycky záleží skutečně na okolnostech té situace. Pokud se týče máme zmíněného toho, že prezident po volbách je povinen přijmout demisi dosavadní vlády, je povinen jmenovat nového předsedu vlády, pak skutečně ústava je napsána tak, že mu v úvozovkách ponechává relativně široký, neříkám neomezený, ale relativně široký prostor pro úvahu, ale ten prostor je jednoznačně limitován a to už jsme také v několika judikátech vyjádřili. Ten je limitován tím, že naše ústava vychází z principu parlamentní formy vlády. Jinými slovy, vláda je odpovědná parlamentu. Jinými slovy, prezident je povinen jmenovat předsedou vlády a neho návrh tedy vládu takovou, která má reálnou šanci Získat důvěru v poslanecké sněmovně. To znamená tu většinu usnášení schopného jednání poslanecké sněmovny. A nechci tady odpovědět na otázku, kterou máte určitě už na mysli, když tak neučiní, co to znamená a co budeme dělat, protože pokud se tak stane, tak skutečně se může nastat situace, že ústavní soud bude muset posuzovat Bylo to hmm. bez odkladu, bylo to v souladu s tímto základním ústavním principem nebo nebylo. Takže tady ode mě skutečně můžete tečkat jenom mlčení. Ano. A já doufám, že to bude mlčení na věky, že jaksi nedojde k situaci, kdyby musel ústavní soud některého z nejvyšších ústavních činitelů, nemenuji nikoho, abych to řekl posuzovat z hlediska jeho rozhodnutí nebo ne, Rozhodnutí. Doufejme, doufejme. E, my jsme mezi tím by ta vláda stejně vládla bez, bez důvěry nebo v demisi, takže prostor tady podle mě pořád je. E, vy jste nedávno se v jednom rozhovoru vyjádřil, že byste byl pro federalizaci Evropské unie, e, což z mého pohledu zase jde trochu e, proti těm svobodám a zvyšování toho demokratického deficitu, protože najednou by tady vznikala legislativa, řekněme, od zákonodárců, se kterými ten náš lid nebo náš volič je jenom velice málo sladěn nebo souzněn, nebo vůbec ho zná, nebo vůbec rozumí tomu, ta témata jsou jiná a tak. Říká se tomu právě oddálení nebo demokratický deficit. Nevidíte v tomto trochu rozpor? Vidím. Já jsem také mnohokrát vyjádřil názor, že nejzhoubnější ideologie, jak zkušenost ukázala, je nacionalismus. Hmm. A jakékoliv uzavírání se do národních hranic, akcentování národních zájmů, národních tradic, má v sobě schováno to veliké nebezpečí, které už Evropa zažila. Prostě nacionalismus je nejzhoubnější ideologie vůbec. A já jsem že, povoláním soudce. A soudy se federalizovaly už dávno. Spravedlnosti se lze dovolat, jak známo, nejen u domácích soudů, ale každý ještě to může zkusit, ať už u Evropského soudu pro lidská práva ve Štrasburku. Nebo v některých specifických kauzách u Evropského soudního dvora v Lucemburku. A to já považuji, protože tedy to se týká té soudcovské profese, za velmi dobré. Prostě nemůžeme rozlišovat mezi občanem Česká a Lucemburska. Jsme občané Evropy. Evropská unie vznikla na principu sdílených hodnot, které jsou nejen úcty hodné, ale které jsou především hodné toho, aby byly chráněny skutečně na nejvyšší úrovni. Česká republika není žádný přívěšek. Česká republika je plnohodnotný člen evropských struktur. Máme své soudce u obou evropských soudů, máme své poslance u Evropského parlamentu. Prostě Jde jenom o to, abychom si to uměli využívat. A prostě uzavírání se do národních hranic považuji za nebezpečné. A jsem skutečně příznivec toho, když už padly hranice a můžeme se volně pohybovat po Evropě, aby se volně pohybovaly i myšlenky, i instituce. Prostě. Pro mě to evropské občanství je důležitější, než to, jestli hmm. jsem z domažlice hmm. nebo hmm. z Hané. Hmm. Já souhlasím třeba s tím, že i v oblasti podnikání by bylo daleko lepší pro české firmy, kde by mohli vlastně vyvážit do nějakého jednotného evropského trhu, což dneska tak úplně není. Ale pořád si myslím, že k tomu zvyšování de demokratického deficitu by tady docházelo. Nicméně, čas se nám trochu nachyluje, takže já bych, já bych se posunul k nějakému zhrnutí. Ehm, my jsme tady probrali teda několik témat, e, která se, se týkala toho, zdali se omezují svobody nebo dochází vlastně ke snížení e, o soukromých svobod v České republice od těch 90. let tu dneška, na což nejsou data, jsou, jsou na to pouze dojmy anebo e, vy jste správně řekl, že to nejde měřit, nám taky že svoboda nejde měří, nám taky vždycky říkali na politologii, podívejte se z okna, jestli tam vidíte nějakou svobodu nebo nějakou demokracii. Že? Jsou to všechno abstraktní, abstraktní pojmy, které se musí potom nějak operacionalizovat, aby se dali uchopit, anebo se o nich musí takhle povídat. My jsme v konkrétních trále oblastech bohužel dneska dospěli k tomu a to, to to mě trochu uvádí do deprese, že v mnoha oblastech dochází k tomu omezování svobody. Ať už je to, jak jsme se bavili na internetu a na sociálních sítích, ať už je to díky COVIDu, či případně, nebo kvůli COVIDu, či případně nějakému, nějaké další pandemii v budoucnu, ať už je to to, že třeba ve vztahu k vědomí měnícím látkám v České republice je, je ta legislativa velmi přísná ať už je to k tom, o tom, že stát na nás sbírá čím dál tím víc informací a má čím dál tím větší schopnost uh, na nás, ta, o nás tato data uchovávat, ať už je to tím, že jsou, jak jste sám řekl, v ústavě nějaké díry a možná by si uh, zasluhovala dopřesnění, dojasnění, mírné přepsání, ať už je to to možná, že uh, Evropská unie tady uh, získává čím dál tím větší uh, slovo, Pojďme možná nakonec na to obrátit trochu do něčeho pozitivního, jestli můžeme. Napadají vás, pane předsedo, nějaké, celou dobu jsme se bavili o rizicích, napadají vás nějaké příležitosti, nějaké, jak se zase v angličtině říká quick wins, rychle, nebo low hanging fruits, nějaké jednoduché věci, které by se daly udělat, aby ty svobody skokově se třeba zvýšily? Aniž bych vám chtěl třeba něco vkládat do úst, tak co třeba něco jako eutanázie nebo, nebo možnost rodičů se rozhodnout, že nepošlou děti do školy, nebo třeba zavedení soukromého pojištění, nebo cokoliv dalšího. Napadá vás, co by se třeba dalo, vy nejste samozřejmě zákonodárce, ani nejste politik, ale co by se třeba dalo podle vašeho názoru změnit v České republice, aby tady to ubírání v jiných dimenzích bylo třeba vyváženo zase nějakým přidáním nějaké svobody? No, to, já jsem. byl bych rád označoval za konzervativce. Mm -hmm. Svoboda je ohrožená, musíme neustále o ní usilovat a bojovat, musíme si ji chránit. Ale to, jak jste zmiňoval, abych tak řekl, některé budoucí směry, například svoboda zvolit si pohlaví. Hmm. Už nevím, jestli jsou tři, nebo jestli je víc. Tak tady já jsem trochu na rozpacích, protože nepochybně podporuji tu svobodu svědomí, svobodu jednotlivce, tu svobodu sebeurčení. Ale současně bych byl rád, kdyby to nebylo zcela neomezené. Protože přece jenom bych chtěl říct takové normální společnosti. Ta otázka eutanázie, ta je podle mě velmi reálná. Já osobně jsem ve skutečnosti tímto problémem, abych tak řekl, se zabývám desetí, desetiletí. A, nejednou jsem si říkal, no přece to je důležitý institut, ten člověk musí mít právo asistované sebevraždy. Jsou situace, kdy mu musí v tom teda ta veřejná moc podat pomocnou ruku. A když se pak ty mé úvahy posunuli do toho, kdo to bude, kdo bude spolurozhodovat o tom ukončení života, tak v Turánu se ve mně objevují pochybnosti, jak si kde jsou ty osvícenci, kdo je umí najít, kdo je pověří, aby spolu rozhodovali o dobrovolném ukončení lidského života. Mm -hmm. Takže to jsou skutečně velmi vážné otázky. Takže na jedné straně jsem zastánce eutanázie, na druhé straně, kdybych ještě byl v tom parlamentu nebo v té vládě, jakože na nejsem, tak bych nevěděl, jak to ošetřit, aby to hmm, nemohlo být nikdy zneužito. A co třeba ta témata uh, rozhodovat o vzdělání, třeba i základním svých dětí, a nebo soukromé pojištění? Vždycky bude potřeba prosazovat hybridní systém. Hmm. Systém, ve kterém vedle plnění elementárních funkcí státu, kde je třeba to povinné sociální a zdravotní pojištění v Evropě, v Americe není, tak vedle toho jsem do názoru, že je nezbytný prostor pro rozvoj svobody jednotlivce nejen v oblasti podnikání, ale v té oblasti účasti. Takže jsem zastánce hybridního systému, Myslím si, že nejsme v situaci, kdy by bylo už třeba přemýšlet o nějakých mezích, protože ho prostě nemáme ano. a bylo by dobré ho mít. Ano. Skvěle. E, pane předsedo, dovolte poslední otázku závěrem. Já jsem zrovna s hodou okolností o víkendu zhlédl v Moravském Krumově slovanskou epopeji a z hodou okolností on maloval 18 let, což je, což je no. podle mě velké úsilí a s okolností vy jste právě oslavil 18 let na ústavním soudu, což si myslím, že je taky naprosto olbřímý zásluha a úkol a úděl, za což vám všichni rozhodně děkujeme. A já jsem se chtěl závěrem zeptat, mně se tak trochu zdá, že vy jste takový, anglicky se říká BDS, takový, takový člověk té české politické scény, vy se nebojíte vystupovat proti Zemanovi, proti Babišovi, proti covidu. Bojíte se vůbec něčeho, pane předsedo? Já se nechci vytahovat. Já se nebojím, ale nebojím se, ale jsem si vědom nejen teda relativity, ale jsem si vědom toho, že máme jen jedinou životní jistotu, a ta jistota je vlastně smrt. Hmm. A já jsem v situaci málem přesluhující, takže si skutečně myslím, že jakýsi návrh k těm základním hodnotám pro všechny je velmi důležitý, a jak jsem říkal, prostě uchovávejme ty hodnoty, o kterých jsme se přesvědčili, že fungují, že jsou lidské a že e, nás udržují ve zdravém stavu, teďka nemyslím zdravotně, ale ve zdravém duchovním stavu společnosti. Víc vám asi nemohu říct. Pane předsedo, moc vám děkuji, že jste si na nás udělal e, ve vašem nabitém programu tolik času. Děkuji vám jménem, jménem diváků a děkujeme, děkujeme také našim sponzorům, samozřejmě, bez kterých bychom tady dneska nebyli a děkujeme vám, že jste se dneska koukali na naše epizodu. Pokud chcete vidět víc a nechcete, aby vám unikly další podobné epizody, které rozebírají důležitá témata z jiného úhlu pohledu, subscribejte si nás na YouTube, na Spotify, na Apple Podcasts a kdekoliv jinde kde posloucháte podcasty. Mějte se krásně, pane předsedo, ještě jednou děkuji. Naschledanou.